proslulý zloděj. Mám něco přes 9 milionů v hotovosti a nikdo neví, kdo jsem. Udělá nečekanou věc. Chci se přihlásit na policii. Aby mohl začít s čistým svědomím novou etapu svého života. Zvláštní agent Hall a zvláštní agent Nivens. Jenže najednou se dostane do mnohem horší situace. Tohle je naše jedinečná příležitost a naprosto perfektní. Na co ta devítka? Liam Neeson. Agente Nivensi, tu si pro vás. V akční premiéře měsíce. Udělej, co musíš. Pro balík prachu. V úterý ve 20:15 na JOJ Cinema.